klenot kinematografie. Koukej! Který rozhodně musíš vidět. Tohle nám na YouTube viděla Majla. Jo, kámo, kdyby jen na tubě. Tohle bude lámat rekordy na kolíku. Tebe zajímá sledovanost? Ale tak, dokud nejde o život, každá kačka dobrá. A Safra. Dej tam reklamu. Možná radši jo. Biják, který tě bude stát život. Super tornádo. V pátek večír.